4, 3, 2, 1, 1. 20 pravá 9, 20, pravá 8 bordel, 60 klevů, pravá 5, minus bordel, 50, levá 5, 2, horizont, do pravý 5 bordel moc, 60 pravu, levá 6A+, plus, levá 6A+, plus, 40, pravá 2 přes horizont cut, 30, pravá 1 přes horizont brzda, 30, levá 10A přes hranu, 40, ty pičo, pravá 2 přes horizont travy, 30, levá 1A, váže horizont rovně, 60, levá 5A, bordel, do pravý 2, 70, horizont, hned levá 4 minus, 3 travy, do pravý 2 přes horizont, levá 1, 4 přes horizont hodí, 40, pravá 2 OK, 50, pravá 2, 50, horizont, hned levá 4 minus, minus travy, 30, pravá 5 minus travy, 30, pravá 3 plus OK, 40, horizont k levu, do pravý 1A, do levý 1 přes horizont, 30, levá 1 přes horizont, 40, pro brzdí pravá 6 minus travy, 20, pravá 6 kat, 20, levá 6 minus patník, 30, levá 2A, váže, pravá 2, 3 kat, váže brzda, levá 2, 9, váže, pravá 1 přes horizont, 20, levá 2, 30 přes horizont, pravá 3 travy, 30, horizont k pravu rovně, 30, pravá 1, 30, levá 2 OK, 70 k pravu, brzda, levá 5 minus travy, jo, levá 5 minus travy, 30, pravá 1 přes horizont, 40, pravá 1, 2, horizont rovně, 40, pravá 5 minus, 5 kat, váže, horizont, do levý 4 minus, 30, pravá 5 kat, váže horizont, 20, pravá 1 přes horizont, 30, pro brzdí levá 6 kat, 2, váže pravá 5A, kat OK, 30, levá 2, horizont k pravu, váže levá 1, 70, horizont, hned levá 3 hodí, 30, levá 3, 4A, kat OK, tady je volina, pravá 1, 30, pravá 1 přes horizont, 70 oči, pravá 1 pro brzdí do levý 5A, minus přes horizont, 60 k pravu, levá 1, 40, levá 2, do pravý 2, minus 2, levou 1 pro brzdi, horizont, váže pravá 5, minus, minus, váže, levá 3, 2, do pravý 2, 1, váže horizont k levu, 40, pravá 2, 2, váže levá 5, travy, 30, pravá 4, zůstaň, do levý 5, minus, minus, přes horizont, 30, pravá 3 travy, 50, levá 3A travy, 50 k levu, brzda, pravá 6 málo, váže, levá 6 minus, do pravý 6A kat, 100 oči, brzda, levá 1 odboč, horizont k pravu výš, 30, levá 6 pro brzdi, váže, pravá 7, prodej, pes, váže, levá 1, 2, váže, pravá 2, OK. Teďka bude pravá 2, OK. 30, pro brzdí levá 6A. 30 k pravu, levá 6 kat, do levý 7, pravý 6. 20, levá 3, váže 3 travy drž. Váže pravá 1 přes horizont, 50. Levá 4 travy pro brzdí, váže pravá 5A, minus přes horizont hodí. 30, pravá 2 přes horizont, 30 k pravu, levá 6, minus kat. 30, levá 2A přes horizont, 20, levá 1A, 20, pravá 2 přes horizont, 30, pravá 1, do levý 1 přes horizont, kat moc, 40 pravu, levá 5, minus, minus, horizont, pravá 5, plus, 50, levá 2, horizont, rovně, 30 k levu, pravá 3 plus A, váže, levá 1 přes horizont, 20, pravá 1 přes horizont, pro brzdí 20, levá 5, bordel, 60, brzda horizont, levá 6 minus, váže pravá 6A kat, 40 k levu, pravá 5A minus travy, 30,
levá 3A, 30, pravá 4, málo, do levý 4, 30, pravá 1, hned levá 6, minus travy, 40, brzda horizont, 20, pravá 7, plus 5, 30, levá 5, kat moc, 30, pravá 2, 4, bordel, pro brzdi, 20, levá 6, minus, minus, 40, pravá 3A, přes horizont hodí, 3 bordel, váže levá 4 bordel, 40, levá 2, 2 bordel, váže, pravá 1, 3 bordel, do levý 1A, tady to bude furt bordel, jo? 30, pravá 1 přes horizont, 40, levá 2 přes horizont, probrzdi, do pravý 3A, váže 5, probrzdi, do levý 6 plus bordel, 80, přes horizont k levu, pravá 4 minus minus, do levý 3, 40, levá 2, 40, levá 3 minus minus, 40, pravá 2 minus minus, OK, 70, brzda brzda, levá 2, 8, 20, pravá 8, bordel, 60 k levu, pravá 5 minus bordel, 50, levá 5, 2, horizont, doprava 5, bordel moc, 60, počkej, pravá 5, bordel moc, 60 k pravu, levá 6, A plus, 40, pravá 2 přes horizont, kat, 30, pravá 1 přes horizont, brzda, 30, levá 10, A přes hranu, 40, ty pičo, ale. Pravá 2 přes horizont travy, 30, levá 1 A, váže horizont rovně, 60, levá 5 A, bordel, do pravý 2, 70, horizont, hned levá 4 minus, 3 travy, do pravý 2 přes horizont, váže levá 1, 4 přes horizont hodí, 40, pravá 2 OK, 50, pravá 2, 50, horizont, hned levá 4 minus, minus, travy, 30, pravá 5 minus travy, 30, pravá 3 plus OK, 40, horizont k levu, do pravý 1 A, do levý 1 přes horizont, 30, levá 1 přes horizont, 40, pro brzdi, pravá 6 minus travy, 20, pravá 6 kat, 20, levá 6 minus patní, 30, levá 2 A, váže pravá 2, 3 kat, levá 2 do pravý 1 přes horizont, jedeme ven, 30, pravá 2 přes horizont, 3 kat, váže cíl, 60, brzda horizont, do levý 6. Pičo, vole. Dobrý. To byl tanec.